Dobrý den, přátelé. Včera neděle byla. To znamená, že nejsme překvapení, že dnes je pondělí, z čehož ale následně plyne, že když je pondělí a k tomu po šesté podvečerní, je tu monitor. Takže přátelé, buďte vítáni na palubě. Nejprve musíme splnit to, co se na začátku každého monitoru stalo tradicí to jest popřát vše nejlepší nositelům jména přiřazeného ke 12. červenci. V dnešní 193. den roku má svátek božek. Jméno Božek je zkrácenou podobou jména Boživoj. Vychází stejně jako jméno Boživoj ze dvou staroslovanských slov. Boroti, to jest bojovat a voj jako vojsko nebo vojáci. Božek se tak dá významově přeložit jako velitel vojáků nebo ten, kdo vede vojsko do boje. Je nutno ještě poznamenat, že toto jméno nemá ženský protějšek. A pozor, až někoho, kdo se jmenuje Božek potkáte, tak mu potřeste pravicí i za mě, Nep, pokud je mi známo, tak Božku, nikoli v vojů. Je u nás 23. Tak to by bylo pro začátek vše, a teď už se naplno věnujeme naší mediální scéně. A úvodem si dáme něco, co vyšlo na světlo boží už před čtyřmi lety, ale na aktuálnosti to nestrácí, spíše naopak. Zkrátka, a dobře, podíváme se na Evropskou baštu svobody slova. Tento komentář vyšel z pera Richarda krále. Evropští byrokraté z Bruselu se rádi při svých debatách po třetím světě, zejména pak do arabských zemí, vychloubají zavedenou demokracií západoevropského střihu, svobodou slova a pluralitou názorů. Poučují a mentorují. V Evropě jde přitom stále více lidí do vězení za své názory. Existuje zvláštní skupina lidí, o kterých se nesmí příliš mluvit a pokud ano, tak jen s opovržením a odporem. Kdokoliv se jich zastane nebo vyjádří pochybnosti nad tím, že sedí ve vězení nebo jsou pronásledováni, je exkomunikován, mediálně znemožněn nebo rovnou uvězněn. V čem spočívá jejich provinění, které vede k jejich pronásledování napříč západními demokraciemi? Píšou knihy a říkají věci, které jsou zakázané. Jsou to prý lži. Když dojdu do nejbližšího knihkupectví a koupím si deset knih, zejména z oblasti literatury faktu, historie nebo politologie, aspoň jedna bude obsahovat nějakou lež, neověřenou informaci nebo názor autora. Jenže u jednoho tématu je diskuze zakázána a jakékoliv informace, úvahy nebo myšlenky nepovolené oficiální linií se přísně trestají. Tohle téma prostě nesnese diskuzi. V Itálii radši zavřeli celý univerzitní kampus, když tam měla proběhnout přednáška jednoho z oněch exkomunikovaných kacířů univerzitního profesora Roberta Forisona. V Demokratické francii již přednášet nemůže a stojí před soudem za několik věd, které řekl Iránské satelitní televizi. Na jednoho z hlavních kacířů pořádali hon všechny velké demokracie. Zavřeli ho v únoru 2003 ve Spojených státech bez soudu a obvinění ho předali do Kanady. V této demokratické zemi byl dva roky vězněn bez možnosti obhajoby, obvinění bylo tajné. A poté zvláštním leteckým speciálem deportován do demokratického Německa. Tam dostal na výběr. Odvolej, co řekl a napsal. Jinak tě zavřeme až z Černáš. V soudním procesu, kde byli jeho právníci obviněni z trestných činů, protože ho hájili, dostal kacíř Ernst Zindl pět let na I další hon na kacíře byl úspěšný. Germar Rudolf prchal před evropskou svobodou přes Anglii až do Spojených států, odtud byl vydán do Německa. Teď ve vězení přemýšlí, proč udělal v roce 1992 osudovou chybu. Napsal znalecký posudek na zakázané téma. V demokracii vyniká především Rakousko. Když jeho hranice překročil historik David Irving, aby přednášel na univerzitě, spustil se policejní štvanice, jako kdyby přijel sám Bin Laden. Za pomoci vrtulníků byl Irving polapen a umístěn na rok docely pro výstrahu za to, že prý v roce 1989 řekl cosi zakázaného, no demokracie jako řemen. Zdá se, že evropské svobodě projevu a demokracii odolává s úspěchem již jen Rusko a pár dalších států. V Rusku by měl být schován další ideozločinec Jürgen Graf. Kdyby ho napadlo vrátit se do demokratického Švýcarska, šel by hned do želez. Pojďme si tedy nalít čistého vína. Svoboda slova v Evropě neexistuje. Po případě existuje stejně, jako v nějaké průměrné arabské zemi nebo například v Thajsku. V Thajsku nesmíte urazit krále, jinak jdete. V Saudské Arábii zase Mohameda. A v Evropě je to... No však víte co. Pššt. Takže na závěr připomenu: tohle je čtyři roky staré. A teď třikrát se společným jmenovatelem. První zprávy přinesly komentář Jaroslava Bašty pod názvem Plot a Lukašenkův omyl. O tom, že nelegální migrace představuje účinnou zbraň, přesvědčil občany Evropské unie a zejména pak sousední Litvy běloruský prezident Aleksandr Lukašenko. Lukašenko totiž v rámci odvety proti unijním sankcím uvolnil hranici mezi Běloruskem a Litvou pro přechod migrantů z Blízkého východu, Afghánistánu a Afriky, kteří přilétají nově zřízenými linkami do Minsku. Počty zájemců o unijní blahobyt zatím nejsou nijak závratné, asi tak 1500 osob, ale potenciál nové trasy se může skokově zvýšit a Litevci se bojí vzniku humanitární krize v jejich vlasti. Délka její hranice s Běloruskem činí 680 km, takže ji chtějí zabezpečit plotem. Už s tím mají své zkušenosti, protože před lety postavili 160 km dlouhou zeď na hranici s Kaliningradskou oblastí, která patří Ruské federaci. Zdůvodnili to obranou proti pašování, uprchlíkům a provokacím. Protože Litva je hraničním státem Evropské unie, stavbu financovala Evropská komise. Proto litevská armáda začala na hranici s Běloruskem proti protiimigranský plot s ostatním drátem neprodleně stavět a vláda se ze žádostí o pomoc obrátila na Brusel. Ke svému údivu tentokrát neuspěla. Ve stanovisku Evropské komise zaznělo, že Evropská unie nemůže financovat stavbu zdí, to odporuje jejím zásadám. Ovšem jsou ochotni financovat takovou úpravu hranice, která na jedné straně zjistí každé její nelegální narušení, na druhé pak zabezpečí efektivní a rychlé řešení migrace a poskytování útočiště běžencům. Když si toto stanovisko Evropské komise přeložíme do srozumitelného jazyka, zjistíme následující. Migraci ze zemí Ázie a Afriky do Evropské unie se nesmějí klást žádné překážky ani v Maďarsku, ani v Litvě. Aleksandr Lukašenko se hluboce mílí, když se domnívá, že svojí pomstou za sankce vedení EU poškodí. Naopak mu šetří náklady, které za dopravu nelegálních migrantů musí vyplácet neziskovkám. Nepřímo jsme se dozvěděli, jaké jsou skutečné priority Evropské unie. Jde o postupnou výměnu původního evropského obyvatelstva lidmi z islámských zemí Ázie a Afriky. K dosažení takové mety i Lukašenko dobrý. Běloruský prezident sice správně odhadl, že nelegální migrace je nebezpečná zbraň, jen si nevšiml, že ji již dlouho používají nikým nevolené evropské elity proti svým vlastním občanům. Od diktátora hold nemůžete očekávat, že pochopí principy a cíle západní liberální demokracie. Tak na závěr tohoto neveselého bloku jen takové malé doplnění a jen pro info. Majotská a italská tajná služba, tedy obě, se chlubí, že vypátrali a zatkli jednoho z hlavních vůdců islámského státu. No, hádejte, kde pak, že ten dotyčný byl, kde pak žil. V Itálii, kam se dostal jako migrant. Ten chudinka migrant je zřejmě atomový inženýr, pronásledovaný zlým Asádem za své demokratické názory, ale možná, že to byl nějaký nezletilý bez doprovodu. Takové Šojdrovic-lidovecké dítě. A jdeme dál. Necenzurovaná pravda přinesla následující. A tak se podíváme do Belgie. Tam vládní komisařka pro rovnost žen a mužů rezignovala po zjištění, že je napojena na muslimské bratrstvo. Už před časem, když byla tato muslimka v hijábu jmenována na svůj post, jste si zde o ní mohli přečíst. Od začátku bylo jasné, že muslimka nikdy žádnou rovnost uznávat nebude. O to víc bylo její jmenování do očí bíjící. Ostatně o tom, že se tato žena řídí Koránem, bylo možné se v praxi přesvědčit poté, když se zjistilo, že nechala v divadle zřídit balkon jen pro ženy. Podobné praktiky jsou jinak běžné, zejména v Saudské Arábii. Išane Hauchaova, vládní komisařka Institutu pro rovnost žen a mužů. Rezignovala jen několik týdnů po svém jmenování. Jako údajná feministka, která obhajuje nošení závoje, je podezřelá z napojení na muslimské bratrstvo. Išáne Hauchaová je v centru pozornosti od 1. června, kdy byla jmenována vládní komisařkou Institutu pro rovnost žen a mužů. V pátek 9. července Išane Hauchová konečně oznámila, že odstupuje ze své funkce. Oficiálně opouští své místo, aby uklidnila politické klima ve vládě. Išane Hauchová ve svém rezignačním dopise zmiňuje kontext nedůvěry a agresivu činí, který ji znemožňuje účinně vykonávat její funkci. Rezignace ženy by však podle belgického denníku Lesoar mohl mít i jiné důvody, včetně úniku kompromitujících informací ze spravodajských služeb vládě. Podle něj měla tato žena vazby na muslimské bratrstvo. Zprávu uvítali s úlevou ti, kdo byli proti jmenování Išane Hauchalové, včetně George Louise Bushéze. Předsedy liberálního reformního hnutí. Udivuje mě, že jste překvapeni. Už jsou to týdny, co takové informace unikly, takže to není nic neočekávaného, alespoň pokud jde o určitou militantnost, určitou blízkost k lidem, kteří obhajují náboženské zásady, kteří chtějí diktovat nebo ovlivňovat chování státu a společnosti, řekl. Při svém prvním vystoupení v Institutu rovnosti Išane Hauchaová odmítla sundačátek, což vyvolalo vášnivou debatu, která od té doby narůstá. Takže do třetice z téhož, ani se mi nechce říct soudku, takže do třetice stéhož. Nabízím vám něco, co je s evropskou kulturou naprosto neslučitelné, leč chování špiček EU která v podstatě páchá sebevraždu v přímém přenosu a páchá zločin na evropském obyvatelstvu a nebojíme se říci na bílé rase, je takové, že v blízké budoucnosti se může stát běžné i u nás. Článek opět vyšel v necenzurované pravdě. Ponechám ji bez komentáře, leč prosím vás, vážení posluchači, některá slova jsou mi naprosto cizí, takže jejich výslovnost bude zcela jistě chybná. Ale vy mě jistě pochopíte. Tohle říkám proto, že očekávám maily, ve kterých budu poučován o tom, jak blbě ona slova vyslovím. Titulek zní: Bacha bazy zrůdný pedofilní islámský zvyk. Jen podotknu, že článek je doplněn videem. Islám sebou přináší nejen mešity, modlitebny či kebabárny, ale také své zvyklosti, mnohdy velmi zrůdné, nicméně evropskou společností stále více tolerované. O mnoha těchto muslimských zvicích jste si již mohli přečíst, ať už se jedná například o hromadné znásilňování žen v Davu, Tararuš, krvavé praktiky na vlastních dětech, Ašura, či svátek, při němž se celé rodiny koupou v krvi čerstvě zabitých zvířat, Eid al-Adha. Tyto a mnoho dalších zvyklostí jsou pro nás nepochopitelné, ovšem je jen otázkou času, než se začnou ve větší míře vyskytovat i v Evropě. Hromadná znásilnění v Davu Tararuž zažili ženy například ve Švédsku na hudebních festivalech nebo před pěti lety při silvestrovských oslavách v Německu nešlo o náhodné akce. Skutečně se jednalo o praktikování tohoto muslimského zvyku, což mnoho lidí netuší. Dalším zvrhlým zvykem, který se těší nebývalé oblibě, zejména v Afghánistánu, je pak tzv. bachabazi, což znamená tančící chlapci. Jde de facto o legalizaci pedofílie a pedofilní homosexuální prostituce, ale v muslimské světě, kde je homosexualita trestná a obviněný může dostat i trest smrti. Pak nahrává právě homosexuálům, kteří se tak mohou na chlapcích, dětských prostitutech, často prodaných vlastními rodiči, beztrestně ukájet. Podle zákona je sex s chlapcem mladších 18 let legální, neboť není považován za homosexualitu. Také tento zvyk se již dostal do Evropy, zavšel zejmenovat nedávné znásilnění 12-letého chlapce ve Francii nebo u nás známější kauzu znásilnění 10-letého chlapce na plaveckém stadionu ve Vídni. Znásilněných chlapců je samozřejmě v různých evropských zemích víc. Lze předpokládat, že nejeden chlapec takové znásilnění ze studu raději nenahlásí. Ovšem jedno mají tyto útoky společné. Pachateli jsou Afgánci. Tančící chlapci, jak se říká těmto většinou dětským prostitutům, mají nahrazovat ženy. V Afghánistánu existují i jakési bacha bázy lekce, kdy se chlapci převlečení do ženských šatů učí tančit. V Afghánistánu je zákaz odhalování žen a ženy tam ani nesmí tančit. Musí nosit nikáb, burku či hijab. Ovšem producírovat se před muži nemohou, proto je zastupují chlapci často mladší deseti let. Mnohým tanečníkům je víc než osmnáct. S těmi už by byl ovšem sex nelegální. Tančit však legálně mohou. Afghánistán tak dává zelenou znásilňování chlapců, kteří si často toto povolání nezvolili sami, ale byli k němu donuceni rodiči. Mnohdy se také jedná o syrotky pozbírané na ulici a donucené k podobným praktikám. Jde tudíž o novodobé sexuální otroky. Jak můžete vidět na jednom z videí, na jejich taneční produkce chodí i policisté, kteří si občas odvádí chlapce domů podobně jako další muži. To je i jeden z důkazů, že se jedná o praktiku, která je tolerována i zákonem. Předpokládám, že k tančícím chlapcům patří i mnoho dospělých homosexuálů, což je patrné i z videí, kteří tam provozují sex s muži, který je mezi dospělými muži zakázaný. Z videí je totiž celkem patrné, že i dospělí tanečníci mnohdy končí v ložnicích přihlížejících mužů. Nicméně o tom se taktně mlčí. Právě v případech znásilňování chlapců v Evropě se vždy právník obviněného Afgánce odvolává na tento zvyk, který se ovšem velmi hodí jak pedofilům, tak homosexuálům. A je i jedním z důvodů, proč je v Afghánistánu za homosexualitu trestáno jen velmi málo mužů. V případu znásilnění nezletilých chlapců, tak bude zřejmě v Evropě s tím, jak přichází další a další Afgánci, přibývat. Je dobré na to upozornit právě v době, kdy se počítá s tím, že do Evropy v nejbližší době vyrazí až statisíce Afgánců. Ve Francii už ovšem při posledním rozsudku dal soudce najevo, že výmluva na tento zvyk u soudu neobstojí. Soudce za znásilnění 12-letého chlapce uložil nezvykle vysoký test 15 let vězení. To je v zemi, kde takřka každý muslimský násilník a vrah skončí na psychiatrii velmi neobvyklý rozsudek. V tomto případě měl naštěstí soudce rozum a seznal, že obhajoba, která se odvolává právě na uvedený zvyk, je obhajobou, která nesmí na evropské půdě obstát, Neboť její akceptací bychom přijali i tyto zvrhlé muslimské zvyky. A to včetně devítiletých nevěst, hromadného znásilňování žen či nemuslimských sexuálních otrokyň. Posuňme se dál. Sportovní témata se v monitoru příliš často neobjevují. Ovšem jsou momenty, které si to zaslouží. Včera večer, pomalu v noci, bylo dohráno mistrovství Evropy v Kopané. V Londýně, ve Wembley. Ovšem stalo se něco, co se tak často nestává. Anglie se totiž ocitla v pozici, ve které nikdy nebyla, v pozici, kdy stála prakticky proti celému světu. Proč pak asi nikdo nepřeje Albionu triumf na euru? Dokonce první triumf, protože angličané titul mistra Evropy ještě nikdy nezískali. Anglie se poprvé v historii dostala do finále mistrovství Evropy a měla tak šanci tuto trofej poprvé získat. Většina fotbalových fanoušků však ve finálovém utkání stála na straně Itálie. Albionu přejen jen málo kdo. Proč tomu tak je? Angličtí fanoušci patří k těm nejvážnějším v Evropě zároveň ale také k jedním z nejarogantnějších. Od startu každého turnaje se vidí rovnou ve finále a popěvek Ins Coming Home, tedy dvací se domů, zpívají po celou dobu šampionátu. Odkazují tím na to, že anglická reprezentace společně se skotskou je nejstarší na světě. Ovšem fotbalovým domovem se Anglie tak úplně nazývat nedá, když za celou dobu historie vyhrála pouze jednu trofej a to se ještě musíme ohlédnout daleko zpět až do roku 1966 a to ještě brankou Gaffa Hersta a sám Bůh ví, jestli ten gol vůbec byl. Však na to taky narážel Dan Kasper Schmeichel, když dostal otázku na toto téma. A bylo to někdy doma? Vyhráli jste to někdy? Rýpl si Goldman Lícestru. Dalším faktorem, co fanoušky velice rozčiluje, je arogance a namyšlenost britských médií a expertů. Sportovní noviny nemají problém napsat před semifinále s Dánskem, že Anglii čeká ve finále Itálie. Gary Lineker, Jamie Gallagher, a další v Premier League hrdě bojují proti simulování, když ale stejný čin předvede Rahem Sterling, je to podle nich chytrost. Nenadarmo se tak na internetu objevují obrázky, jak celá Evropa bude fandit Itálii. Další vlnu nesympatí si angličané na sebe strhli za to, že na tomto šampionátu fanoušci pravidelně v každém zápase neuctivě bučí na hymnu soupeře. Anglie navíc takřka znemožnila ostatním fanouškům vstup do země, tudíž se na stadion dostanou jen domácí příznivci. V osmi finále proti Německu dělala Anglie vše proto, aby svého soupeře rozhodila, dokonce ji ani nepustila na předzápasový trénink na stadion. Obrovskou vlnu negativních reakcí na sebe stehli angličtí fanoušci po zápase. Na internetu kolovala fotka malé holčičky v německých barvách, jak brečí z prohry. Angličtí hrdinové ji začali nazývat malou děvkou a nacistickou kurvou s tím, že si prohru stejně zaslouží, jelikož je to Hitlerova příbuzná. Nejvíc fanoušků si však proti sobě Anglie poštvala v semifinále proti Dánsku. Rozhodující gól totiž padl hodně sporným způsobem. Asi něco podobného jako ten herstův. Na hřišti byly v jednu chvíli dva balóny, rozhodčí však hru nepřerušil. Následně Sterling pádu hodně přidal, sudí se však nešel ani podívat na var. Angličtí fanoušci se kromě již klasického bučení při hymně ukázali ještě v jiném světle. Brankáře Kaspara Schmeichla, se snažili při penáltě rozhodit namířeným laserem do očí, což mu dle experta mohlo způsobit i trvalé následky. Vše navíc podporuje nesmyslná domácí výhoda, která dělá letošní euro neregulérní. Za to si sice Anglie nemůže, ale dává jí to obrovskou výhodu. Zatímco některé týmy nalétaly přes 10 000 kilometrů, Anglie se kromě jednoho výletu do Říma nemusela hnout z hotelu. Hned šest ze sedmi duelů odehrála na domácím Wembley, kam se prakticky nemají šanci dostat fanoušci soupeře. Dánové museli ve čtvrtfinále cestovat do Baku, vypořádat se s úmorným vedrem a časovým posunem, několikohodinovým letem a pak se vrátit do Londýna. Ale Bion tyto problémy nezná. Ve finále mistrovství Evropy se tak spousta fanoušků postaví na stranu soupeře, Přát triumf v Anglii je v tuto chvíli velice těžké. A výsledek? Fotbalovým fandům zcela jistě neřeknu nic nového, a těm ostatním mohu říct jedno. I po prodloužení zápas skončil jedna jedna a kopal se penaltový rozstřel. V něm uspěli Italové a zvítězili. Spousta fotbalových fandů si řekla, že jak to tak vypadá, tak přece jen jaká spravedlnost z hůry existuje. A jsme v půlce monitoru, takže pojďme domů. Asi jste to zaznamenali, je to 12 dní staré, jenže ono to stojí za připomenutí. Říkáte si, je to vtip? Ne, je to skutečnost. Umíte si představit, že vás přijede chránit oddíl policistů a když spatří nepřítele, celý strachy omdlí? Tak tuto šílenost nám vypráví policejní mluvčí Eva Valtová mohlo dojít následkem kolapsu jedné nebo dvou dívek ke spuštění sugestivní reakce ostatních osob a je možné, že tak byla vyvolána davová psychóza, uvedla tato mluvčí. Představte si scénku. Nastoupí oddíl 20 mladých policistů a před nimi se zhroutí dívka. A ti budoucí policisté při pohledu na dívku spustí hyperventilaci a skoro umřou dřív než kolabující dívka. A tak se seběhnou odolné babičky a dědečkové, aby mladé policisty a dívku zachránili. Kdyby to nebyla oficiální zpráva, tak by to bylo k popukání nebo na rozuření, protože takovou pitomost by nevymyslela snad ani Evropská unie s Evropskou radou v čele a Jourovou. A k tomu dodejme, že jací si odborníci potvrdili, jiné vysvětlení prý není. Žáci se zúčastnili slavnostního ukončení školního roku s předáním vysvědčení ve venkovních prostorách. Během slavnostního ukončení nám bohužel omdlelo a postupně ztratilo vědomí asi 20 dětí. Okamžitě jsme jim poskytli první pomoc, řekl ředitel policejní školy Zdeněk Jedlička. Na místě máme devět posádek záchranné služby. Jedná se o osoby se stavem nevolnosti kolapsu. A teď si položme otázku. Je náhoda, že toto se stalo v okamžiku, kdy jsou hromadně očkovaní mladší 18 let a je vyslovován dotační program na plození dětí Erasmus+. Program, který je základem mezinárodního styku a obohacování národů. A nyní věnujme pozornost tématu, které v zájmu blaha lidstva nikdy neutichá. Covid drtí, svírá a kosí. Otázka je, co dělá koronavirus hlavně. Způsobuje rýmičku, teplotu, kašlík, Zabíjí důchodce? Zabíjí všechny? Určitě. Je to virus zabiják. Kromě toho je to virus drťák, protože hlavně drtí. Zde je seznam s velkým S, seznam objektů, které rozdrtil. Že koronavirus drtí poprvé zaznamenali seznam zprávy už v roce 2020 a od té doby detí čím dál více. V podstatě není ničeho, co by nedrtil, nesvíral a nekosil, nebo alespoň jedno z toho. Koronavirus drtí samoživitele. Každý pátý přišel o práci. 19.8.2020. Začínáme drtit. Pro pořádek, samoživitele nedrtil koronavirus, ale opatření vlády a jeho epidemiologický šarlatánům. Koronavirus drtí Británii. Jedna pohroma by ji však vyšla třikrát dráž. 25.9.2020 Zde prakticky vidíme další pracovní metodu svazáků ze seznam zpráv, totiž tajemný titulek. Nebudu vás napínat. Tou katastrofou je No Deal Brexit. Zatím to ale nevypadá, že by Británie na Brexitu nějak zásadně ztratila, takže titulek nyní po devíti měsících má jisté kouzlo nechtěného. V seznamu drcených subjektů v roce 2020 nechybělo pivo, polikliniky Babišova fondu Hartenberg, hypotéky, živnostníky, logicky hospody, Airbus, Boeing a sklárny. Zajímavé je, že všechny tyto věci, které podle seznam zpráv drtil koronavirus, ve skutečnosti drtila vládní opatření. Redakce Seznam zpráv je současně patrně nejagilnější ve vyvolávání poptávky po opatřeních u veřejnosti a tak se dá říct, že zpravodajství Seznam zpráv je vždy pravdivé, protože má formu samonaplňujícího se proroctví. Nicméně hlavní sezóna drcení měla ještě přijít. Po letošním lednu a únoru, kdy se víceméně nedrtilo, Přišel březen a drcení bylo zpět. Jsme hrozbou pro lidstvo, varování ze země, kterou drtí agresivní mutace. To bylo 10. 3. 2021. Drcení je tentokrát zkombinováno se zdrcující kritikou prezidenta Bolsonára, který odmítal skákat jak VHO píská, připojit se k agentě velkého resetu a navést zemi do ekonomické sebevraždy a vyhlásit lockdown. Při čtení tohoto titulku mě také napadlo, nakolik je praxe tajuplných titulků slučitelná s pojmem spravodajství. Zda bude například v pořádku titulek Minister tamto to tam slavnostně přestřihl tamto, přičemž dále v textu bude vysvětleno, že minister dopravy přestřihl pásku. Moderní média zhruba od Goebbelsových časů staví na soustavném opakování určitých slovních vazeb a tím výstavbě určitých stereotypů. Mutace je tedy vždy agresivní, šíření viru je rychlé, situace alarmující, opatření požadujeme přísná a lockdown musí být tvrdý. Snímky z místa, kterého se děsí celý svět, Manaus drtí mutace. 17. března 2021. Počty mrtvých lámou nové rekordy a vláda teprve zvažuje celonárodní restrikce. Zde opět vidíme tradiční seznam narativ zdviženého prstu. Nenechme to zajít tak daleko, jednejme i hned, přejdeme do rozhodné ofenzívy v boji se zákeřným věrem. A honem něco dělejme. Nařiďme lidem něco nebo jim něco zakašme, jinak budou mrazáky v ulicích. Vytkl bych pouze slovo mutace bez přívlastku. Jo, mrazáky na ulicích. Rozumíte tomu? Ne? Chceme to. To jo. Mrtví v řadách na ulicích. Drsné výjevy ze země, kterou drtí covid. 29.4.2021 Mrtvoly na ulicích jsou nejvíc, bez mrtvol na ulicích to prostě nejde. Indie zaspala, teď jí drtí důsledky. Počty nakažených mohou být dvacetinásobné. 1. května 2021 Opět narativ zdviženého prstu. Nesmíte zaspat, Musíte včas vyhlásit sebevězení, jinak počty nakažených mohou být až dvacetinásobné. Dvacetinásobné než tamto. Víc, než se dá unést. Zemi drtí sílící pandemie i nepokoje. 8. května 2021. Clickbait titulek je jako tradičně tajuplný. Co by asi bránil napsat, že Kolumbii drtí pandemie? potřebují přísná opatření a tvrdý lockdown, to je jasné. A při šňupání si nesundávat respirátor. Nešlo by do Kolumbie vyvést kulvajta a vyměnit ho za koks. Neočkujte děti a pomozte, jinak vás covid zdrtí, apelují světoví zdravotníci. 14. 5. 2021. Máně jsem si lámal hlavu, kdo je to ten světový zdravotník, Matka Teresa, doktor Sova. Nicméně ukázalo se, že je to, jak jinak, organizace hlavního zdravotního Zulu Zulukafa a revolučního marxisty Tedrose Adhanoma Gebrechesuse. Psáno samozřejmě v amharštině. A to je osmý tedy současný generální ředitel Světové zdravotnické organizace, tedy WHO. Palestinskou gazu drtí izraelské útoky i COVID-19. Hrozí humanitární katastrofa. 16. května 2021. Tohle je dost provokativní titulek. Izrael, že někde útočí, já myslím, že Izrael se vždy a všude jen brání. Paní Natálie Sousa by si měla dát pozor. Je sice správné být uvědomělým novinářem a správně se chápat koronavirových témat, ale pořád jsou věci, přes které nejede tank. U paní Sousa se ještě pozastavíme. Hlavním posláním paní Sousa je boj s rozvolňováním, kterému se postavila s odvoláním Archanděla Gabriela. Za její retoriku by se nestyděl válečný zpravodaj ze Stalingradu. No posuďte sami. Počty nakažených na dvojnásobku a olympiáda za rohem. Proočkovaná země má nejvíc nakažených za pět měsíců přesto rozvolní. Zrušili jsme poslední opatření proti covidu. Teď udeřila mutace a vrací se roušky. Klam ustupující pandemie. Boj s covidem má několik alarmujících slabých míst. Před rokem premiant, dnes startuje první lockdown. Turci zakázali i alkohol. Paní Natálie má někdy i pozitivní zprávy. Vědci přišli na to, jak zastavičky tavku. Mají 92% úspěšnost. Já myslím, že v boji se škytavkou by pomohl hlavně lockdown, PCR testy. A vakcína na škytavku. Uděláme za škytavkou tečku. Vraťme se k drcení. Ještě zdaleka není hotovo. Plná krematoria a lidé ležící na ulici. Mutace datí zemi pod irestem. 25. 2021 Počkat, mrtvoli na ulici už jsme tady měli. V Indii. Neopakuje se nám to trochu? Covid drtí, drtí, drtí. Azie se pořád vrtí. Bývali vítězi pandemie, teď tyto zemi covid drtí. Na nejagresivnější mutace nestačí. 24.5.2021 Zde opět oceníme používání ustálených spojení agresivnější mutace a povšimneme si dalšího oblíbeného narrativu, totiž vyvolávání představy jakési soutěže, ve které jednotlivé státy závodí, kdo bude best in COVID. V soutěži je možné být premiantem a dosáhnout všemožných rekordů. Nejvíce pozitivně testovaných, ve wordingu seznam zpráv se jim říká nakažených. Tak tedy pozitivně testovaných za den, za týden, na 100 000 obyvatel, to pak vychází pěkně velká čísla, a pak rekord nakažených ve středu a za den následující podní po úplňku a tak podobně. 19 zemí drtí covid tak, že jejich zdravotnictví je před kolapsem. 26. 5. 2021. Dochází kyslík, dřeva na rakve je ještě dost. Marně přemýšlím, co to všechno znamená, že zdravotnictví nějaké země je před kolapsem. Teoreticky je zdravotnictví všech zemí před kolapsem, jen je otázka, jak daleko. Téměř každý druhý nakažený je odsud. Region drtí vlna nakažlivé mutace. 19.6.2021 Zde hrozný virus drtí Jižní Ameriku, kterou již drtil v březnu. Nejspíš tedy neúspěšně. Opět zdrcující kritika prezidenta Bolsonára, který zřejmě minulý článek nečetl nebo se z něj nepoučil. Brzy dopadne jako prezident Tanzánie, který diagnostikoval covid u kozy, slepice a papáji. Koza a papája se odebrali do karantény a mugul fuli na onen svět, protože zemřel na srdeční selhání. Nová paní prezidentka již bude s VHO hezky spolupracovat a připojí se ke covidové agendě, protože asi nechce, aby také měla srdeční komplikace. Otázka by také mohla být, co dělá takový koronavirus, když zrovna nedrtí. Když koronavirus nedrtí, tak svírá. Svíral Indonésii, Indii, kterou později rovněž také drtil, samozřejmě Brazílii, a v neposlední řadě karvinou, kterou ovšem jen svíral bez následného drcení. Když koronavirus nedrtí ani nesvírá, tak kosí. Kosil již lidi s nadváhou, samozřejmě v kombinaci se svíráním a drcením. Sanitáky bez drcení a kavárny. Musím se přiznat, že bývaly časy, kdy jsem tohle sračko zpravodajství nemohl vystát. Ale pak jsem zjistil, že mě pronásleduje určitá obsese. Najednou jsem se bez drcení, svírání, agresivních mutací, mrtvol na ulicích a podobně nemohl obejít. S napětím jsem otevíral seznam, zda to dnes bude drcení nebo svírání, nebo že by snad kosení. Také jsem chtěl vědět, kde všude skolaboval zdravotnický systém a kde mají nejnověji mrtvoly na ulicích. Tato posedlost trvala několik týdnů. Pak jsem zjistil, že je to pořád kolem dokola. Přitom by se to dalo tak dobře rozvíjet. Například: COVID detí malíře pokojů. Vápno se spotřebovalo na zasypání mrtvol. Nebo: Mrtvoly pohřbívají v pytlích na odpadky. Na rakve došlo tamto. Mrtví se na ulici nevejdou, je třeba je dávat ve vrstvách. Agresivní mutace útočí, jeden respirátor je málo, je třeba nosit tři. Neuhádnete, na co umřel hrobník. Nová mutace omega napadá mozkové buňky. Imunizujte se, čtěte seznam zprávy. Jeden ze čtenářů to nevydržel. K drcení, kosení a svírání si nedokázal vytvořit pozitivní vztah a poskytl týmu seznam diskuze feedback. Reakce na sebe nedala dlouho čekat. Dobrý den, smazali jsme vám příspěvek, dvojtečka. Pysálci z koninek, to je opravdu neuvěřitelný humus. Jděte už s tím covidem do pytle. Tyhle účelově napsané žvásty, jakože bez očkování se tomu nevyhneme, a podobná lejna, to je na hlavu. Koho zajímá nějaký COVID před 20 tisíci lety? Mně teda ne. Taktéž mi přijdou ujeté ty vaše nadpisy těch účelových slátanin, jako COVID-drtí a COVID-kosí. Normálním lidem je to dávno užiti a chtějí je normálně žít. Kolem 130 lidí pozitivních. A vy o tom budete psát ještě v roce 2026. Novinářské hnidy. Načí objednávku to je tahle masáž? Publikovaný byl 5.7.2021 14.07 na serveru novinky.cz. Důvody závadnosti příspěvku? Nepřiměřená kritika redakce. Tento příspěvek porušuje smluvní podmínky služby Seznam diskuze. Při opakovaném porušení smluvních podmínek vám může být udělen dočasný nebo trvalý ban. Případná blokace se týká všech služeb, které využívají službu Seznam diskuze. Jde například o tyto služby: Novinky CZ, Seznam zprávy CZ, Sport CZ, Stream CZ proženy.cz a garáž.cz. S pozdravem, tým služby Seznam diskuze. No a já na závěr dodám, běžte se laskavě vycpat demokratická bando z týmu služeb Seznam diskuzí. Blíží se závěr a tak se podívejme do parlamentních listů. Tam vyslovil svůj názor Patrik Nacher. On se rozpovídal víc, ale my se dnes budeme věnovat jen tomu, co se týká pirátů a exekucí. Piráti v Evropské unii chtějí posilovat Evropský parlament a zrušit právo VETA při hlasování o daních a zahraniční politice. V radě by tak chtěli odblokovat situace, kdy se proti nějakému návrhu postaví třeba jen několik zemí nebo dokonce jediná. Tento podivuhodný nápad prozradil na svém Twitteru europoslanec Marcel Koleja. Jak se na toto prohlášení dívá Patrik Nacher? Já s tím bytosti nesouhlasím a zároveň jsem rád, že se Piráti tímto způsobem transparentně obnažili a ukázali, jaké jsou jejich skutečné plány a představy. Každý, kdo vidí realitu fungování Evropské unie, její historii, důvody jeho vzniku i našeho vstupu do ní, musí říci, že toto jsou nápady úplně ufonské. Jednotlivé země Evropské unie jsou rozdílné, mají rozdílnou měnu, historii, jazyky a zvyklosti. Evropská unie je historicky postavená na maximalizaci snahy o hledání dohody a schody všech právě kvůli té rozdílnosti. Tím, že se hledá vždy kompromis, se ctí originalita a svébytnost každé z členských zemí. Salámovou metodou, že se v jednotlivých oblastech odřezává a dochází k přehlasování, se za mě popírá vznik Evropské unie, její důvody směřování. Pirátský europoslanec Kolaja u svého návrhu dokonce argumentuje tím, že takový kraj Vysočina také nemá možnost blokovat rozhodnutí v národním parlamentu, čímž vlastně přirovnává kraj v rámci jedné země jako by na stejnou úroveň nezávislého státu v rámci Evropské unie. Myslím, že je tohle pokračování toho mimoňství. Argumenty pro to rušit právo veta a možnost přehlasovat Piráti nemají, protože by museli popřít důvod vzniku Evropské unie, Jakožto združení suverénních, samostatných a často velmi odlišných zemí. Zrovna tyto dvě oblasti daně a zahraniční politika jsou nejdůležitější. Pan poslanec použije příměr, který tahá za uši Podivuje se na Je však rád, že tyto názory zaznívají před volbami a ne až po nich že pan europoslanec je schopen srovnávat kraje v rámci jedné země a jednotlivé země. To je úplně mimo. Vedl jsem na Twitteru debatu s panem europoslancem v domění, že nakonec uzná, že je to trochu přitažené za vlasy a že chtěl jen rozvést tuto debatu. On ale na tom opravdu trval a obhajoval to. Pro mě je to něco neuvěřitelného, že to takto nechápe. Nebo naopak, na druhou stranu je evropská integrace pro něj natolik důležitá, že popře fakt, že reprezentuje Českou republiku, logiku i selský rozum, aby dosáhl nějaké eurofederalistické konstrukce Evropské unie. Doufám, že si toto všichni přečtou a nebudou se pak divit. Tohle je názor velmi významného představitele Pirátů, který srovnává naprosto nesrovnatelné věci. Upozorně na chr. Dvojnásob komicky toto působí u Pirátů, kteří se permanentně zastávají menšin. Ale tady najednou v případě Evropské unie, když by bylo zrušené právo VETA a nějaká země byla přehlasovaná, tak jim to právo menšiny najednou nevadí. Mně se líbí lidi, kteří hájí menšiny často i sami proti sobě a jsou konzistentní. U Pirátů je opakovaně u těch témat vidět, že oni to mají selektivně. Menšiny berou moderním, progresivistickým způsobem. Oslovují tím mladé z měst. Je to trendy a módní, bytě to někdy už zahranou. Zároveň ale v případě jiné menšiny, kdyby třeba ostatní přehlasovali tři země s jiným názorem, nehájí právo této menšiny, ale dokonce jdou aktivně proti tomu. A teď se podívejme na největší změnu v exekucích za posledních 20 let. Poslanecká sněmovna schválila senátní verzi novely exekučního řádu, což je velké téma Patrika Nachera. Otázka zní, jaký je největší přínos této novely. To, co jsme schválili ve středu, je za mě největší změna v exekucích od jejich vzniku v roce 2001. Jsem rád, že se na tom shodli koaliční i opoziční poslanci, odborníci i neziskový sektor. Z těch největších změn je to ukončování marných bagatelních exekucí. Je to zastavování marných exekucí nebagatelních. Je to přednostní splácení jistin, tedy změna pořadí splácení. První se platí jistina, pak příslušenství. Je to možnost ukončit exekuci s placením pouhé jistiny u veřejnoprávních věřitelů. To znamená bez toho příslušenství. Je to určitě zličtění mobiliálních exekucí, aby se oblepování nábytku nestalo pouhým psychologickým nátlakem a skutečně vedlo k reálnému prodeji těch věcí, které mají mít nějakou hodnotu. Vyjmenovává nejzákladnější věci s tím, že je tu i řada těch drobnějších. Navíc je to třeba vnímat v kontextu všech dalších změn, které jsme v oblasti vymáhání pohledávek udělali za poslední dobu. Zrušili jsme dětské exekuce, umožnili jsme vznik institutu chráněného účtu, třikrát jsme novelizovali insolvenční zákon, který se velmi zjemnil. Zkrátila se doba oddlužení pro zvlášť zranitelné osoby nebo pro lidi, kterým dluhy vznikly v dětství. Toto všechno dohromady dává mix, že v oblasti exekucí a insolvencí se za poslední dva roky udělalo úplně nejvíc, co se kdy udělalo. Na závěr zdůrazňuje Patrik Nacher. Tady mi to nedá, takže se vrátím k těm pirátům. Je vidět, že tu máme další zcela nepřijatelný bod pirátského programu. Jeho přijetí by znamenalo plné ovládnutí EU nejsilnějšími. A co by udělali s těmi, kteří jsou malí a mají jiný názor nebo jsou nejslabší, nejen počtem obyvatel, není těžké si představit. Piráti se zkrátka rozhodli napomáhat odebrání národním státům zásadní pravomoce. A takto se prosím vyjádří okamžitě po návštěvě hlavní smažky v Bruselu. Tam si nastudovali, co patrně zajímá Germána nejvíc, například ekologická daň z motorových paliv, plynu a elektřiny. No a to zase zdraží všechny komodity, čímžto pádem stoupne daňová zátěž neuvěřitelným způsobem. A ty megaprachy z těch daní chce Evropská komise ovládaná tím Germánem chce mít své vlastní velké příjmy, protože žádné své příjmy nemá. Nakonec z čeho, že? A jak vidno, pěkně jí to štve. No jo, jenže některé státy tuto německou zhovadilost v EU vetovaly. A Mas okamžitě vyrukoval s nápadem, že v otázce daní by se mělo právo veta národních vlád zrušit. No a Bartoš v tomto smyslu dostal v Bruselu noty, a kolaboranti od Pirátů dle těchto not poslušně a servilně jedou na plný plyn. Na druhou stranu, proč pořád všichni dělají, že je to překvapuje? Vždyť ti Piráti nemají žádnou svou politiku. Jejich jedinou aktivní politikou je lezení v Bruselu do všech možných otvorů a že by to byli nějací vzdělanci, o tom se dá díky našemu inkluzivnímu školství s úspěchem pochybovat. Nakonec v ústavu, kterému se zastarale říká blázinec, se také nediví, když jim klient vykládá, že je Napoleon. Tak čemu se máme my divit u pirátů? Měl jsem nedávno takový sen. Viděl jsem řadu pirátů stojících v předklonu před bruselskými dveřmi, žebrajíce, jestli mohou dovnitř. Náhle přišli voliči a všechny je kopli do zadku je čas, kdy se dostáváme do situace, která je obvyklá. Po uplynutí 60 minut, což bude za chvíli, vysílání dnešního monitoru skončí, aby uvolnilo vysílací vlny pořadu Vladimíra Kapala nad dopisy posluchačů. Ovšem než skončím, tak bych chtěl jen ve zkratce říci, a Vladimír se Soňou to za chvíli rozvedou, že v sobotu jsme byli na Moravě, v obci Mikulčice, předat finanční obnost, částku, kterou jste vy, milí posluchači, poslali jako pomoc lidem, jejichž domovy se přehnalo v ničivé tornádo. Viděl jsem videa, viděl jsem fotografie a slyšel mluvit o té katastrofě. Ovšem být na místě a vidět vše na vlastní oči, stát uprostřed všech těch trosek a slyšet od postižených, že řádění toho tornáda trvalo snad jen minutu, možná půl druhé, a zanechalo po sobě takovou spoušť a mrtvé, je značně deprimující. A tomu, komu se dostal tento obraz zkázy pouze zprostředkovaně, si to neumí a ani nemůže představit. Na místě se musel konstatovat, že něco tak hrozného jsem naposledy viděl v Sarajevu. Je povzbuzující, když slyšíte, jaká obrovská vlna solidarity se zdvihla, aby pomohla postiženým. Současně je třeba konstatovat, ač se tomu mozek vzpírá uvěřit, že lidský hyenismus snad nezná mezí a dělá se vám nevolno, když slyšíte, že ti, kterým to torná do sebe střechu nad hlavou, si koupili nové střešní latě a někdo jim je přes noc do rána ukradl. A je tu ještě jedna věc, na kterou nikdy nezapomenu. Tam, kde jsme byli, oběden dům dál, právě bager za asistence hasičské stříkačky boural jeden z domů, který bylo nutno díky nevratnému poškození strhnout. To celé sledovali místní obyvatelé a mezi nimi nepochybně i majitelé tohoto domu, protože výraz jejich obličejů o tom zcela jasně vypovídal. Ten apokalyptický výjev budu mít do smrti před očima. Tím končím. To je pro dnešek z monitoru vše a do pondělí se s vámi loučí Ivan Votava. Nashledanou.